Nazdar psychopati. Ale původně jsem vůbec nechtěl dneska točit videosák, ač teda jsem včera říkal, že udělám castingos na nové herce. Každopádně ten casting není až tak od věci, jelikož lidi mě před chvilkou volal Meissneros z Liborosovýho telefonu, mluvil jsem vlastně i s Georgou, s Georgem, což je Jirka, syn Marušky, že Liboros na tom vůbec není dobře, sere krev, nechce ani chlastat vajnos a chtěli mu zavolat záchranku, kterou také odmítl, takže se půjdu podívat, jak to všechno bude a říkám, ten castingos na nový herce není úplně od věci, protože se může stát, že do Francie lidi samozřejmě chci to zdravý herecký jádro v klasickém složení, jo, ale je to, říkám, ještě docela za dlouho a může se stát cokoliv, nemoce, napadení, úmrtí, já nevím co všechno. A vlastně se obávám, aby ve finále třeba nezbyl jenom jeden herec, dva nebo nevím. Samozřejmě opakuji, že klasický herecký jádro, Meissneros, Liboros, Edík, Brakáč a vlastně Vikingos je, doufám. A? Kámo, co je s tebou? Volá mě Jirka s Meissnerosem, že jsi na tom bídně. Co ti je, kámo, povídej. Ne jako dobrý, ale to není sranda, jo? No já vím, ale tak co mám dělat, seru krev, no. Ale měl to i Vikingos, pak nakonec to bylo dobrý, jo, ale může to být nějaký vřet prasklej, ale nevím, co všechno no. To může být. A že nemáš ani chuť na víno, takže no. To je i... Já mám chuť na kouření, na víno. Ale co kdybych ti navrhnul, že bych tě odvézl do nemocnice? Co ne? Mě tam nemají rádi. No jak nemají rádi, když seš na tom takhle, stylo, tak jako... Ale za to vyšetření, lepší vyšetření k ničemu, než když ti řeknu blbě, pak z toho mít nějaký komplikace větší, hele. Počkej, já tam půjdu takhle k oknu. Čus. Ale už to tady s ním řeším. Jinak já ti říkám Johnny a ty jsi vlastně George, ty vole, sorry. Ne, jsem Jirka. Jo, ale George. Hele, teďko tady přesvědčuju Liborosa. Že bych ho klidně byl, jsem ochotný odvíst do nemocnice, protože lepší tam je, jako když to řeknu, hovnu, než pak třeba v noci nebo nějaká píčovina. Taky si to myslíš tak? Tak, správně. Čau, Maruško. Ahoj. Prej, Liboros je na tom špatně. Protože je sere, sere, místo sraní, tak chtěje krev. Krev. A není to dobré. Liboros. Máňo. Oblíkni se. Občanku. Jo. Já jsem teda vzal telefon, je tam Meissner, vzal jsem mu telefon. Chceš jít? Meissnerovi. Jo. Běž do nemocnice. Jo, já tam odvezu. Ale já jdu ještě teda, co? Když tak mobila, jo? Já ještě teda Meissnerovi. A já jdu pro tu občanku, no, jo? No, Leši. Odvezu ho tam. Já ještě Meissnerovi, občanku má kdo? Já mám. Má. Jo? A nechceš jít třeba s náma, nebo vlastně on tam může zůstat, viď? Jo. Ale to já tě klidně můžu odvíst, jestli chceš pak zpátky. Klidně. Jestli si je s náma, Meissneros ten ne, ten jsem slyšel v kávočku. Ten je zase jako... Proto je potřeba, aby tady měli všichni mobily, víš jak. Oni mi třeba... Chceš na něčeho? Já mám taky, ty jsem ti dala číslo. To si pak vezmu, na tebe mám, jasně, ale říkám, oni mi třeba stokrát volají kraviny. Ale podívej se, občas to není kravina a občas to je důležitý, takže... Já se pak vezmu, zatím neříkej. Já se pak vezmu, jo? Tak, Meissneros! No? Ne, jo, jasný. Meissneros, prosím tě, díky, že jsi mě volal, tady máš to, mobil nabitej, tady máš mobil a já Liborosa odvezu do nemocnice. Radši jo. Já jsem, ale... No, on nechce, ale víš, jak to je, pak v noci tady můžou být nějaký kraviny z toho a... Jo, a z toho bude pak problém. Tak. Lepší, když tam pojede, zbytečně. Vemu... No. Ale ještě já vemu občanku, jo? Pojedeš teda se mnou taky? Jo. Dobře. A dovedejí. Jo, jasně. Hele, uvidíme, co tam bude s tím Liborosem. Takhle, já tě tam třeba nechám a ty mě pak zavoláš a já se pro vás otočím. Protože tam to třeba bude to vyšetření na dlouho, víš jak? A třeba se tam i nechaj. Meissnerosi, vidíte to? Vidíš to? Nejste plechový, vole. No možná Meissner, jo, ale... Ne,
fakt. A já vlastně vojáku. Říkám, za chvilku je Francie a... Tak vojáku, já jsem plný vážím. Máš telefon, kdyby něco, tak mě volej. Jo. Jo. Jsem rád, že teď ho budeš mít zase nabitý a zase tě ho donesu. Jo. Tak jdeme, jdeme? No. Ale to mi taky díky, že jsi mě to zavolal. Jo, protože... Co tam je ten za malinký ten stan? Nevím. Boudička. No nic. No, on by sám nešel, víš co? No, jasný, jasný, jasný. Ne, protože mi to i potvrdil Jirka, víš co, on mě to říkal Meissneros. No. A pak, když mi to potvrdil Jirka, tak říkám, to už asi není sranda. To není sranda. Ne, ne, ne. Tady no, jasný. Tak, Liboros, máš, seš tak nějak, jde to, jo? V pohodě, čistý relativně. Dojdeš to? Dojdeš to? Jo, hele, tak... Ale já mám občanku tvoji. Mikeš, nebo to je Lojza, tě vyprovází. Jo, Lojzi, pojď. Tak, ona půjde s tebou Maruška ještě, jo? Jo. Maleše. Jejdo. Ty to máš od kdy tohle sto? Od 10. Od rána jako? Hm. To jsi mohla zavolat klidně dřív, tyjo, než jako takhle večer. Ty jsi mysleli docela přijde, nebo... Lojzo, běž domů. Lojziku, běž. No, půjde s náma, to kvíli. A nějak tě třeba i špatně jako od žaludku, nebo křeče, nebo něco? On jenom... Co? On prostě je... Blil jsem. Blil taky, jo, jo. A ještě nemají se krev. Liboros, musíš být zdravý. Víš, že za chvilku jedeš k moři, rekreace, show a ty jsi tady jeden z nejoblíbenějších herců. S Meissnerosem jste dva topovky a bez vás to prostě není možný vůbec. Meissner je takovej, není úplně v kávočku, ale... Byl tady někdo za váma dneska? Ne. Tak kde se takhle, to ještě jsou ze včerejška zásoby? Jo. Jo, vy tady byli... Jo. Aleš, já mám schovaný, neboj se. Jo, výborně. Požratý. Jsou... Víš moc dobře? To byly no. Konoce, ne? Aby se nepožrali moc. Byl dobře, správně, no. Byl jsi někde? No, hele, já jsem na Stydlej, takže jsem vůbec nikde nebyl. Chtěl jsem se tady pojet za těma novejma ještě. Taky jsem nešel. Zase mě volala ta Eddie s tím brakáčem, no. Tam máš zrát. Takže dneska jsem říkal, že chtěl jsem si dát volno, ale když jsi mě volal, tak říkám, tohle z toho prostě se musí řešit. Já vím, že ty ne, ale z tvýho telefonu. A říkám to jako není prdělost. Ano, doma telefon. Co? Jsem ti ho dala, ne? Jsem ti ho donesla, dala jsem ti ho. To jsou fanouškové nějaký? Co? Psychopati? Ale ještě dala jsem ti telefon, ne? Jo, Liborosu mám. No. Koho chcete pozdravit? Hele, vezu Liborosa do nemocnice, jo? Teďko, momentálně. No. Upadřem na hlavu. Řekneme to, co jsem z toho, co jsi z toho? Co? No, nebudeme to zveřejňovat, ale radši tam prostě pojede. No jo, protože už se ale můžete, jestli chcete někoho pozdravit do videosáku? Co? Máte něco? Tak počkej, já tam možná Liborosa usadím do auta. Jenomže já teď nemůžu pít. Tak počkej, tak pomaličku. Je tak blbě, že nemám ani tušku. Ale Maruška to může schovat třeba. Do baťohu. Tak pojďte sem se tady. Ahoj. Co jste zač? Odkud jste přijeli? Slečnu, můžeme jít do sáku slečnu? Tak slečnu dáme první, že jo? Ne. Tak, krásná to slečna, sledujte to. Já teď sledujte to. Pamatuju. Jsi nějaká modelka? Ne. Jméno? Sabina. Tak, tady čistá ruka. Ahoj Sabinko, tady je Alešek. No, psychopat. Tak, to je něčí slečna? Moje, no. Mně se trošku jako líbí, nevadí ti to, jo? Ne, nevadí. Tak, máš teda štěstí, ty jsi, jo? Vašek. Zdar, Vaško. A? Fany, čau, čau. Fany. Vy jste teda přišli za hercema. Chcete vidět Meissnerosa ještě? No, podíváme se. Liboros se teda vidíte, ten pojede do mocnice. Doufám, že bude v pohodě, protože za chvilku jdeme do Francie s Maruškou a Meissneros je teda ve svým týpí. Něco jste nějaký vajinos máte, jo? Máme, jo. Tak to tam počkej, abychom to dali všechno. Pro koho to všechno máte? Kolik toho máte? Máme tři. Ale chtěli jsme jít ještě za Edíkem. Taky jste ještě za Edíkem? A víte, kde je Edík? Nevím. Tak Edík, že byste jeli za mnou, protože já pojedu do nemocnice, vy jsou kusíček od nemocnice. Ale mu řekli ty majstrovi, že to je pro všechny, jo? Tak, počkej. Aby to nebyl. Hele, uděláme to lidi, já usadím Liborosa a zachukujte Dallas. Takže, chlapáci a krásná slečna, v rychlosti dají jedno vajno s Meissnerosovi. A vlastně ty dvě si vezme Maruška sebou do baťušku, kdy jedno asi teda můžeme na Marušce, ne? Jo. A to další uvidíme, jak to bude Liboros. Jo, protože on to teda jako Liboros nechtěl asi, abych to říkal, já už jsem to stejně říkal v tom videosáku, takže to uslyšíte. Liboros sere a asi jich čije krev. Jo.
Hele, těžko říct, on nechtěl do nemocnice, ale pak když teda já jsem přijel, tak říkal, že teda se mnou půjde. Tak, co bys chtěl říct, že takhle v tom videosáku, my jsme si nějak s někým psali? Ne, psali, to byla jako náhoda. Náhoda. Takže vidíte to, že tito herci tady jsou brutálně zásobení, jinak já samozřejmě, už jsem to říkal na začátku videosáku, chci, aby do Francie jelo tohleto starý jádro. Chtěl uh-huh. jsem tady nabrat, tady jsou kousiče ještě nový herce, ale stejně si myslím, že to starý jádro je prostě starý jádro. Ale, kdo ví, co bude za dva měsíce? Ale tady se to tak mění, že jo? Sledujete videosáky? Jo, sledujeme. Výborně. Hele, takže mu to dáme jenom v rychlosti. Vy jste někdy byli? Nebyli. Nebyli, tady je prostě ten klasický Rybonos A. To je domov. Kdyby se nám chtěl někdo odpočinout v rychlosti? Ne, ale pojedeme, protože abych ho tam odvez. A vlastně můžete jít za mnou. Jo. Já pojedu do nemocnice, tam hodím Rybonosa s Maruškou. A půjdeme třeba za Jedíkem. Můžeme. Za Jedíkem. Počkej, jo, tak jedno vajnos, vy jste už jim dali? Obě vajnosy? Marce jedno, a jedno tam ještě v autě. Jo, tak jedno vajnos teda dáme tom, ať to nemusíme nikdy ještě schánět. Jo, jo. A, hele. Počkej, no. Sabinka? No. Počkej, uděláme takový dželky rychlosti? Ne. Zaťukáš? Jsem přišla na návštěvu. Ale ne, aby se s paní sápal. Ale oni teďkom přijeli, já teda v rychlosti odvezu Liborosa. Oni teďkom přijeli od Kazrace? Z Prahy. Takže vás chtěl jenom pozdravit. Jedno vajnos pro Meissnera. Meissneros, máš tady vajnos? Mě nezajímáš. Ne, počkej, nemá tě, není, ona je čistá. Tak, tady máš... No, já jsi špinavý, jo? No, podívej se ta ruka. Ukaž ruku. To je čistá ruka? To je kominická. No, ty máš dobrou, ale podívej. Takže jedno vajnos a já teda odvezu Liborosa, oni ještě vidět brakáče. Takže pojedou za mnou do nemocnice. Dobrý. Tak, a to je krásná slečna, co? Viděl jsi někdy hezčí slečnu? Neviděl, já spím s kamnama. To? No, pražáci. Dobrý, hlavně jedeme, pojedou za mnou, protože chtějí vidět Edíka s brakáčem. Nemáš s tímhle kluci vidět. Sechare to má. Takhle, tady to je klasika. Dáš mu vajnos, dáš mu cigarety a samozřejmě ti řekne ještě odrobáček. Pokud mu dáš všechny tři věci. Tak, pokud mu dáš všechny tři věci, no, tak ti řekne ještě, že chce, vole, nový trenky. Ne, drobáček. To je jaký dukátek, co? A sledujte to, tady se to normálně... Drobáček stačí. Stovka! Sto koruna česká! A já nedostanu tak to máte v kou... Ty máš pade! No, ještě ty jo, takže vidíte to, lidi? Co by se chtěl tomu říct? Má si někdo líp víc, než vy dva? Nemám tě rád. Hele, jdeme. Máš se noc, ty se žiješ jako prase, žitě. Máš nemám. Chcete se třeba tady nějak ještě vyfotit nebo něco? Jo, máš tady možná fotečku dáme. Tak dejte rychle fotečku, protože říkám, ať ho odvezu Liborosa. Tak, a Giorgio by nám dneska předvěd, vole, kop s otočkou a s výskokem. Jo, jinak, kámo, jak si zcizil ten autobus, to byl vynikající joik. A to byl vlastně únos, takže tam bylo tvojí lidi. Je to bude hodnická fotka, vole. A jaká vraždička malinká? Ne. A kolik jsi dostal tolik let, ty vole? Ale a že 14 let jsi seděl, to máš něco jinýho. To byla nějaká... Jo, tak to byla pohoda. Dobrý, mě vrtal v hlavě ten autobus. Tak co, co jsi to vyhodil? Cigaretu? Ne, cigaretu, to bylo špatně ubraný a... Majster vyhazuje, už má cigarety. Ne, vlastně horký. Tak ale jednu cigo a jdeme. Vlastně horký. Jedno cigo lehký. Tak, odkud jste přijeli z Prahy? To je z Malešic, to asi. Malešic, no. Znám. Hele, jdeme mu tam čekat, na mě Liborost, ať ho hodím do nemocnice. A pak vás budu informovat, co s ním je, jo? Maruška ti to samozřejmě řekne, máma. Takže zdarej bejte! Jebej! Jebej! Hele, to jste jeli úplně takhle přímo na blind? Jo, jsme byli volno dneska, že jo, tak jsme vyjeli. To je škoda, že jste se mnou třeba nějak nespojili, víš jak? Na fanpage nebo něco, protože to říkám. Tak samozřejmě to bylo to ve scénáři, bylo to ve scénáři. Bylo to dohodnutý, no. Tak, hele, pojedeme se podívat teda, říkám, odvezu do nemocnice, mezi tím skočíme před tvojí počasí. Brakáč. Tak, chcete někoho pozdravit ještě, když jste takhle v tom videosáku? Jo, já bych pozdravil Dana a Tomáše Havlinu. Jsou takový kámoši naši alkáči. Chlastouni? No, tak. Tak, a Sabinka koho? Asi ne. Sabinka nikoho? Sabinka nikoho. Dobrý, hele, takže já dám stopenka, za chvilku už uvidíte. Co?
Jinak teda, Maruška by ještě ráda poděkovala včera ano. tomu páru, kteří ano. přijeli až z Irska a dovezli, nebo koupili. Ano, deku mě koupili, krásnou, chlupatou a jsem ráda, že ji mám. A jsem moc vděčná a ještě jednou děkuju moc, moc. No, to jsem rád a vlastně oni i říkali, nebo nějaký jídlo říkali, že no, přivezli chleby. Dovezli taky chleby. Děkujeme za všechno. Za všechno, děkujeme. A ještě jsem dostala litr a půl rumu. Kapiček, ty jsi schovala. Jo, tak. To dělá dobře. Tak, to je správně, potřeba schovávat. Jo, počkej, Libo, snad tady máš žvejku. Kdyby se tam celá líbala s nějakou... Přede mnou to neschovávala. S nějakou sestřičkou, kdyby se tam líbala. Jinak to vypadá, že teoreticky možná ti tam udělají dneska i takzvanou hadičku. Ne, co to je? A mi to nevadí. Hadice jdu, jak ze spoda. Jo, to možná jsem, i z vrchu. Z vrchu. To jsem double, měla. Double. No, double team. To jsem taky měla. A to mi nedělá double nic. Team. Z vrchu, jenom, že mě, z vrchu mi to nedělá nic. Já jsem měla 6 cm střevo venku. Aha. Z konečníku. Já nemám a už jsem nemohla sedět, tak jsem musela jít na operaci sem na chirurgii. Hemeroid jako. No. Ty to nemáš? Nemáš hemeroid možná? Ne, ne. Nevím, co to má, ale... Já bych poznal. Jestli nemá... Nejde ti to? Já už to mám. Něco jinýho, víš? Hele, takže vy tam půjdete, já jdu teda ještě s váma. No. Na tu hlavní, tam normálně dáš občanku, ty víš, jak to funguje. Jo. A jak to bude, tak mě prozvoníš. Já ještě s nima pojedu za tím brakáčem. A? Jenomže, hele, Alešku. No. No, s tím mobilem moc neumí fungovat. No. A jo, když mě prozváněl dneska, mě volá z toho. Ale ne, já. To je Jirka. Jirka si mumí, já ne. Ale ty máš i na mě telefonní číslo? No. Nemám. Když jsem ti volal včera. Včera jsi mě volal. Nic, já, ty máš telefon u sebe? Já to s ním v obědu, tak ti zavolám. Jo, když se vám to nepovede, mě prostě zavolat zpátky. Mám telefon u sebe. Já mám kredit. Jo. Jo, protože si myslím, že to asi nebude na díl tady, Liboros. To nebude tady asi takhle. Dlouhý, co? Tady to je vždycky dlouhý. Jo, tady to nejhorší, co existuje na světě. No. Běhlý. No. Co? Nějak předběhlý. A máš to? Co? Víš co? Průkazku? Nemám. Všeobecnou, jestli to dá. No, v občanku hlavně bys měl. Občanku. Občanku mám, pojďte. Jo? Já. Dobrý, hele, já tam teda nepůjdu, jedu s nima ještě. Nejsem špinavý, že to ne, jsi čistý, máš nějakou bundu čistou. Ale úplně dobrou. Že někdo mi dá, to je vynikající, to je úplně nová nějaká speciální. Dobrý, hele, tak kdyby se ti nepovedlo mě prozvonit, tak já ti za chvilku zavolám. Jo? Tak, Libor, doufám, že to bude v pohodě. Hodně štěstí a jebej. Tak jo? Zavoláme, čau. Čau. Jo? Takže lidi, Libor strašil. Do nemocnice doufám, že to bude v pohodě. Protože opakuji, Francie bez Liborosa a to úplně by bylo to pravý ořechový. Ale já teda ještě vezmu pražáky na předpověď počasí. No a... Co? No? A tak to může napsat normálně na papírek, to normálně napíše. Jo. Víš, tak jako tak to můžu zaplatit, já nevím, kolik za to chtěj. Mě úplně přetohlaniť. No, jedeme se prostě podívat na předpověď počasí za Rosničákem a Edíkem. Teda jsem říkal, že mě samozřejmě volali. Tak, jdou tam, oni se mi pak vozou, takže jedeme na předpověď počasí. Tak a jsme kousíček od Brakáče, kde teda budeme chtít vědět samozřejmě předpověď počasí na zítra. Na zítra. Jo a máte tady jednu vajnost, ale pokud to odflákne, tak si myslím, že by správně se měl dostat, protože on v poslední době to trošičku odflakuje. No, musím. Tak a samozřejmě si uděláme interview se Sabinkou. Takže rád bych se tě zeptal, Sabinko, tobě je kolik let? 20 skoro. 20, to znamená 19? To znamená. Takže ty jsi se jako teď schválně přidala, že... No, já jsem řekla skoro. Ale 19. Jo. Protože já třeba můžu říct, že mě 50. Skoro. Skoro. Tak, ty chodíš do nějaké školy nebo něco, nebo nějaká prácička? Pracuješ. Můžeš se třeba nějak vypromovat? Jestli máš nějaký speciální salon krásy, nebo... To nemám teda. Ne? Ne. Takže jako běžná práce? Jo, běžná práce. Můžeme nějak konkretizovat? V DM-ku, v drogerii.
jako klasicky prodáváš? No, klasicky. Počkej, není to škoda s tvojí vizáží, co? Kde je přítel? Tady. Není to škoda? Jo. Co? A já jsem říkal, jde domy se přihlásit. No. A tam možná kolik vyměříš? Výška. No, malá. Tam seš, víš, na to? To jsem malá. Zase tam hrajou normálně. Zase to tam bude mít normálně nějaký muzy free práva. Hele. Ne, to počkej, to zpívá, dík. Bych se bál sem jít jen také. No, sleduj to. A oheň tam, hele, všechno. Tam je teplo. Hele, jinak jsme se bavili. A pro mimo Pardubický to tady je docela problém najít. To stanojí městečko, to jste našli podle videosáku. Jo. To je jednoduchý, ale tohle to už není. Teď to je samozřejmě ve scénáři. To je dobrý hlasol, ne? A milá duša moja, milá duša moja, a mám frajárku černooku. Stačí? Vynikající. Normálně vynikající. Čau. Ty dneska jsi úplně celá minisukeň. Prosím tě, Mildo, jestli budeš mít vteřinku, přijeli Pražáci, já jsem teď postal u stanovy městečka, jak jsme si volali, no. Tak já jsem volil Liborosa teď do nemocnice. No, a co je to s ním, jako co, nevíš? Sere a čije krev. Ojeje. Sere a čije krev ten Liboros. Teď jsem ho urvez a tady jsem potkal zrovna u stanovy městečka, kteří přijeli až z Prahy a ještě, že vzali jedno vajnost, protože všechno je zavřený. I Větnamec je zavřený. Všichni jsou zavřený, no i my tady pijeme vodu, tak co myslíš? Jedno vajnost tady máme, ale chtěli by, žádaj teda, co byste chtěli? Ne, žádný rusák nebude. Předpověď. Tak, chtěli by od tebe předpověď počasí na zítra, ale na záchlou. To znamená, jakoby, kdy bude se svítat, jestli budou bouřky, oblačno, teploty, ne, bude, ale potom normálně. Bude pěkně, zítra bude pěkně. Dneska už taky bylo. To je všechno, dneska bude pěkně. Zítra bude pěkně. Na, jo, zítra. Na mikinu nebo na bundu. Tak hrozej to, aby věděli, co si mají vzít na sebe. Oni potřebují, jak půjdou do práce, co si mají vzít na sebe. Jak večír, když půjdou večír, jestli si mají víc ustrojit, nebo míň, nebo půjde. My bez toho, bez kožiků. Můžu to vzít já? Vem to ty, jo, prosím tě. Měl dál si dneska jistě dostane, tak já pojď. Nemůžu mluvit. Nová rostička, předpověď, počasí to musí zachránit, tak. No, tak zítra očekáváme severovýchodní vítr, to znamená, že bude tak zhruba 2 až 6 metrů za sekundu. To znamená, že je potřeba si vzít na sebe i nějakou mikinu nebo svetr, na kůžích to určitě není. Tak. Bude zhruba tak 11 stupňů přes den. Mm-hmm. Večer očekáváme tak hodnoty kolem 6 až minus 4, podle toho kde. A uvidíme, jak to bude, protože ten vítr, aby se nezesílil, jako byl před dvouma dněma. Tak. To nevíme, to se teprve dozvíme až o půlnoci, jo? Tak, moment, mě volá žena. Takže jsem se tady dohovořil, takový milostný, romantický, samozřejmě se ženou. Vynikající předpověď počasí, co si o to myslíte? Jo, na řáchla. A myslím si, že dneska Mildos dostane klasický velký kůlový a dostane to Edík. Dostane, no. Takže Edíku, sebíráš tapetu a Mildo samozřejmě klasicky. Já taky, proto jsem ti to říkal, že jsem ani dneska se nestavil, nechtěl jsem vůbec nikam jet, ale když mě volal Liboros, že... Drobáček ti dám. Drobáček? Je to možné? A on ani nežádal, on nežádal. Žádal? Ty jo, ty máš. A oni i dali ve stavě městečku hodně peněz, takže jo, to jsou normálně... Nemáte to, Hrdko. Hele, klasika. Vajnos, drobáčky a musí se dát ještě... Co? Hele, takhle cígo nějaký dáme. Kilaze, stovečku. Hele, koho? Kilaze, to je takový stovkový cígo, víš? Stovkový cígo dostal. No, kilaze. Oni už další rozdali. Dali jim asi taky 300, dali jim víno, dali jim všechno. A s tebou si chci popovídat, jo? Soukromě. Dobrý. Já si taky zastavím, protože jedu ještě zjišťovat s tím Liborosem. Počkej, stůj. Má něco pro tebe. Tak honem, protože říkám, ještě pojedu za Liborosem a vy ještě samozřejmě asi jedete, už jedete do Prahy nebo ještě pojedete tady? Ale jsem. No? Je to taková legrace, jo, a myslím to vážně. Krásná a veselá Velikonoce, velikonoční pondělí ti přeje Edika a Milan a nejkrásnější pohled na světě je z dvojkonského hřbetu. Je z koňského břehu. Musíš to dát na světlo, to jsi ty? Protože jo. A to je pro mě? Jo. To se nezasloužím.
Hlavně bacha, to nevidí manželka tvoje. Jsi na postel a budu normálně před spaním u toho klasicky, víš co. Nech toho. Hele, takže zatím, já se ještě ozvu, jebejte. Čau, čau, čau. Čau, jebingos, jebingos. Takže, hele, vy počkáte, asi nepočkáte na Liborosa. To se pak dozvíte ve videosáku. Hele, co byste chtěli teda říct k té celkové situaci? Pojďte třeba ty, prgo. Tak těžký, no. Je to asi takový, jak ten člověk vidí v těch videích, no. Je to tak. Velká bída, no. Tak. To bydlení a všechno. No a samozřejmě, když dostanou drobáček, dostanou vajnost, tak si řeknou ještě, vždycky no. Ještě od cíga. Je to taková trojkombinace, trojčlenka. Můžeme říct trojčlenka. Tak, pojďte ty ještě něco říct. Pražský no, to muži. Já nevím, no. Prostě je to všechno stejný, jak na těch videích, no. Je to stejný? Tak. Pojď ještě se rozvíjí, rozvíjej se. Já už nevím, no. Tak to zachrání Sabinka. Je. Pojď Sabinka. No, já za to malky moc nepřidám teda. Nepřidáš? Ne, je to fakt stejný. No, je to škoda, že tu nejsme na bílu. Je, že tak. Pro ostatníma a tak. Ale byste sem zase třeba někdy jeli, já vám dám telefonní číslo na mě. Jo. Protože to dám samozřejmě jenom VIP lidem a můžeme se spojit a něco vymyslet třeba nějakou challengers. Protože mi připadáte, že jste pro každou prdos. No a samozřejmě tady máme takzvaný kvítek. No, to je... Prelíní kvítek? Ne, to je zase hovno. Takže asi já toho startuju, ne? Jo. Raz, dva, tři. Jebej.